Dlouho jsme se neviděli, ale tentokrát už se vidíme, já jsem strašně rád. A spousta dotazů, spousta věrných fanoušků. Ještě jednou moc díky všem, kteří napsali. Je to strašná motivace. A po, já ani nevím, po jaký době, po půl roce, když teda nepočítám nějaký věci s fotobáglama a takový. A samozřejmě jste mě mohli vidět na YouTube Fotoškoda. Tak po půl roce, je to samozřejmě úplně jasný, proč to tak je, narodil se nám Vašík. Tady jsem teď přiletěl domů, stres, naházal jsem na sebe nějaký čistý hadry. Ale vlastně čekáme na babičku, protože musí vyzvednout naší malou Eliku. Doha je. Jsem strašně hektický, ale vlastně jsem strašně šťastný a ten, kdo to nejvíc uklidňuje, je žena. Samozřejmě žena. Takže, jeden. A ještě počkej, ještě jsme mohli říct tu hezkou příhodu, co už se tam stala, tak třeba se to bude opakovat. Jaká příhoda? No, s tím, jak jsem tam zvonila, že jdu na příjem. Jo. A sestra se mě se ptala, a proč? Tak... A proč? Proč jim jako jdete? Na záchod asi. Na záchod jdu. Vyhrazeno pro klienty podolského balíčku. Tam bylo napsáno. Láskoce kontrakce. No a, ale od, k tomu se dostanu, tohle to bude dlouhý video, takže pokovať, takhle, dnešní video bude o tom, proč jsem tady nebyl, co se všechno dělo a dáme si i tipy na vánoční dárky pro fotografii, nebo třeba přímo pro vás, anebo třeba pro vaše blízký, který fotí, protože si myslím, že je to na místě a já tady mám i nějaký dárky, který jsem dostal od nějakých firem, takže mám z toho radost a už těším, až to všechno vyzkouším. Ale k tomu, co se dělo tenhle víkend. Byl jsem na karavanu na Maringotce, my tam máme, to vlastně úplně všechno bylo, že máme tu Maringotku, to asi spousta z vás ví, ale koupili jsme letos ještě karavan, aby toho nebylo málo. Tak k tomu, že se nám narodil Vaší, k tomu, že děláme na té Maringotce, tak jsme si koupili karavan a dali jsme s ním Rujánu, bylo to skvělý, dali jsme s ním spoustu míst v Čechách. Naprosto úžasná záležitost, dáme to normálně za autem, je to ten jednonápravový. A možná by to bylo na samostatný video, že by vám udal nějakou tour nebo něco takového. Takže třeba příště, teďko v zimě je to spíš jako věc, která nám tam stojí, když tam ještě prostě nejede ta Maringotka a zatopíte si tam prostě plynem krásně a uvaříte si tam, prostě jste tam v pohodě, večer tam koukáte na film. Takže je to skvělý, funguje to i v mrazech, toho se nikdo nemusí bát. My tam fakt topíme s dětma tak, aby prostě tam člověk mohl být jenom ve spodním prádle. Prostě totál super. Od zatemněných oken a tak dál. No, nebudu si do toho zabrouzdávat. Takže jsem byl na zahrádce, dělal jsem dřevo, je to skvělý, dřeva není nikdy dost, foťáku není nikdy dost a piva není nikdy dost. No, dělal jsem dřevo a bylo to strašně fajn, trošku jsem si i polítal s dronem a teďko se vlastně chystám, jedu pro Elenku do Budějovic a jedeme za zbytkem rodiny do Prahy. Proč jsem tady nebyl půl roku, jak jsem říkal, no, prostě Vašík, no. Palec naražený a normálně si ho narve do huby. Vašík zabral všechen náš čas, váš čas, a jediný, co jsem fakt jako dával, je nějaká práce a v podstatě a pak jsem se prostě věnoval rodině, no. Jako je to neuvěřitelný. Já jsem se to snažil vám zdokumentovat a možná se na to vlastně můžeme podívat.
Ty, já vlastně jsem si to teď zapnul a nevím, co říkat. Vítám vás u mém rodišti v Křepenicích, u mýho táty doma. Už tady dlouho nežiju. Ale přišlo mi vlastně jako jasný, proč se nad tím elaboroval a špekuloval a vlastně mi přišlo úplně pak zcela jasný, že musím jet právě sem. To, co jste teď viděli, tak je vlastně jako takový ten klasický vlogový styl. A já jsem měl taky jako pro a proti. Prostě jeden den si říkáte, to prostě natočím, to je, já jsem fotograf a dokumentarista a ať už dělám jakýkoliv žánr, nebo prostě já fotím všechno, takže a rád to dělám a dělám to pro nějaký jako odkaz, v tomhletom případě pro odkaz mojí rodiny, tak jako nám se to líbí. A postupem času vlastně se stalo to, že sem nejde to jako sdílet jenom něco, to není, a není to na nějaký jako na sílu prostě. Je to tak, jak to je, takhle jsme to my a já neumím oddělit tu práci, tohle z toho, od toho osobního života už. To neumím. Někdy je to jako má to velmi negativní dopady někdy, protože mimo ten foťák používám i tohle. A živím se tím a prostě je to strašně, mnohdy to prostě nedokážete oddělit. Takže večer, když je dobrý čas, tak prostě děláte příspěvky. Teď se za tyhle ty dva dny, vlastně za noc a dnešek jenom, tak se ten telefon nezastavil. A mě už to úplně jsem z toho vyřízený. Moc jsem nespal, ale to je jedno, jako něco jsem spal. Ale prostě nejde to oddělit. Takže se vrátím k tomu, že prostě to nešlo jako s vámi nezdílet. Ten, kdo mě jako tady sleduje, tak ví, že je to i o mém osobním životě, o našem osobním životě. Ale tak nějak, jak si myslíme, že jako, nebo jak to uznáme za vhodný, i když už jsem se setkal s tím, že prostě někdo si najednou myslí, že je můj přítel. Mám pár přátel, nemám moc přátel. Ale to, že jako takhle dávám nahlídnout, tak to neznamená, že to prostě někoho to zajímá, já to jako asi, já nevím prostě, tak ale neznamená to, že jsme přátelé, i když jsem strašně rád, že mě sledujete, ale neznamená to, že jsme přátelé, to říkám, prostě teď ne už. prostě a jednoduše, lednička v noci v 0:15, co jste viděli, porodila krásného Vašíka, 3,92 kg, 52 cm. A jednou před lety jsem se ptal mýho bývalého kolegy, jaký to je mít rád svoje dítě, protože se mu taky čerstvě narodilo. A on říkal, hele, to je to jiný. Nikdy si to nezažil, nikdy si tak neměl rád žádnou ženskou, nikdy si tak neměl rád svoji mámu, nikdy si tak neměl rád nikoho. Je to láska a je to nádherný. A je to jiný. No, jak jsem na to chvilku myslel, pár týdnů, pak jsem to jako zapomněl a o pár let později se dneska v noci narodil Vašík a vám se líbí to, jak brečí, když se dostane po tom boji, který vlastně netrval tak dlouho pro Lenička je druhorodička, že jo? A já jsem celou dobu žil v něčem, já jsem se o tom nezjistil, nechodil jsem žádný kurzy, prostě nějak tak normálně, jako chodíte do nemocnice na kontroly a tak prostě šla rodit. A přišli jsme tam, bylo já nevím kolik, prostě já jsem seděl na rybách vlastně, to je taky asi důležitý říct, že jsem seděl s Honzou na rybách a najednou prostě 3:45 večer a Lednička mi píše, praskla mi voda, a jo, takže z té ženský se dostane docela dost vody a dostává průběžně a jeli jsme do Podolí. Krásná porodnice. Je to vlastně ústav, co to je péče o matku a dítě. A je to nádherný místo a je to prostě podle mě je takový jako fakt, když se to tam hodí. Tam. A přijeli jsme tam, bylo třeba 9,
něco takového. Západ slunce byl vlastně, že bylo 9. Já si pamatuju, že jsem koukal takhle doleva na západ slunce. A byl krásný. A šli jsme tam, Leničku umejou, že jo, vyčistějí a jde se na to. A pak prostě si lehne na ten pokoj, na bok, jeden, pak druhý. Přicházejí postupně ty kontrakce, ale byla by tam sama, kdybych tam nebyl. Sestřička tam občas zajde. No a pak to začalo a já nevím, prostě vlastně tyhle ty kontrakce jedou třeba po 5 minutách, pak se zintenzivňují a pak už je tam sestřička a nebo porodní asistentka, která byla výborná, výborná. A pro nás byla důležitá, protože to jsme nevíte, koho vám jako přidělej, to není nějaký jakože, nebo nevím, třeba se to dá nějak zaplatit, tohle my jsme neřešili. Prostě skvělá paní, strašně hodná. A já jsem s ním nejlepší pocit než s paní doktorky, která tam pak přišla, když Vašík už byl venku, a jako takhle se tam otočila a šla pryč. A pak vlastně přišla až Leničku šít. A ta žena má jako ty návaly těch bolestí, no a pak když se to blíží, tak vlastně když je nával té bolesti, tak musí tlačit. Takže Lenička tam tlačila a bylo to úžasné. Já jsem tohle nechtěl natáčet, ne. To už je takový, nechtěl jsem to už dokumentovat ani to, soustředíte se na tu rodinu. Ale k nám, jak jsem znovu říkal, k nám už tohle to, tohle věc, foťák patří. No a pak mě vlastně pobízeli ještě ty porodní asistentky, abych fotil, ne? A no, takže já jsem něco fotil, hlavně jsem si vyfotil Vašík, šel ven. I hned ho dali lidice na bříško, žádný prostě mytí tohle, to nebyl ani tak jako od krve nebo od těch, od té porodní vody a tak dále, prostě v pohodě docela. A tak na ní dají tu plínku, takovou tu textilní, vlastně tu, jak jsme asi, já jsem asi pravděpodobně ji ještě používal, nevím. A začne ho čistit, ale už je na mamince a na bříšku a cítí a hned začal řvát. A to je něco tak krásného. A ty krásné prstíčky a všechno. A teďko si někdo říká, on to přehání, to prostě, až budete mít dítě, tak to taky budete přehánět. A ten, kdo má, tak to chápe. Já jsem tam fotil jsem si fakt Vašíka, R6 v ostředí na oko, ale hned vylezl Vašík a hned mu to chytlo oko, říkám, dobrý. A prostě, no nevím, já si prostě pouštím, já bych vám pustil, ale já nevím, jestli to bude vidět, ale já si pouštím, tady Lendička dneska poslala takový video, jo, kde, ježiš, to je, my už jsme si poslali samozřejmě tolik fotek zase, jo, prostě mobil. Ale jedno video, který je úplně úžasný a má prostě všechno, tak máme tady v té skupině vlastně. Jako, zase, mimochodem zase mu to našlo obličejček. A on dělá to, ty zvuky, on tak krásně mlaská. Prostě je to nepopsatelný. Je to nepopsatelný. Takže jsem to fotil a no, byl to skvělý zážitek zkrátka. A vlastně pak jsem přestřihl pupeční šňůru už. Oni tak hezky vyčistěj. Přestřihl jsem pupeční šňůru, když jsem v začátku tam si říkal, že to furt jsem byl u ženy, ještě musela, že ho, se zbavit placenty. A bylo to skvělý, pak ji doktorka zašije a pobyli jsme tam ještě asi hodinku, máte s tím miminkem, nikomu ho neodnášej nic prostě. A je to všechno strašně jako přirozený, nádherný a vůbec by se toho nikdo neměl bát a naopak měl by tam studentsko asi jako bejt všichni, prostě to. Myslím si, že je to dobrý. No, tak slíbil jsem vám prostě ty první pocity z toho porodu ze strany chlapa, který ještě nemá děcko, kromě Elenky, která samozřejmě není moje, ale je moje. Ale tam jsem nebyl. No a takže teďko mám další děcko, máme další děcko do rodiny. A je krásný a prostě Elenka se na ní těší.
Já se taky na ně těším. Takže dneska je čtvrtek 17. 17.6. Je to čtvrtek? Asi jo. Jo, je čtvrtek. Dneska jsem měl vydat recenzi. Ale psal jsem kolegovi, že to prostě dneska nedám. Že vyjde zítra. A i to bude jako velký asi nadlidský výkon. Protože jsem přijel, vlastně ještě jsem pak mohl jít s Leníčkou, nedělal jsem si žádný covid testy, nic takového, jsem zkrátka přijel na poslední chvíli a to jako nejde nějak. Já samozřejmě se zrouškou celou dobu a žena být nemusí. A pak jí odvez pán na pokoje do lůžkového oddělení a tam už jsem samozřejmě nemohl, takže jsem odjížděl z Prahy asi ve 3:45. A přijel jsem sem a ještě jsme s tátou řachli Šáňo a zbudil jsem i bráchu, jaký přišel. A asi do 5 jsme tady jako byli. No zkrátka, bylo to strašně silný. Je to strašně silný. Teď je Vašíkovi kolikátýho, a týho dneska je 12. prosince za 5 dní. Mu bude 6 měsíců. No a aby toho nebylo málo, tak jsme si přidali ještě jednoho Vašíka, nebo nevíme, co to vlastně bude pořád. Takže to je takový velmi rychlý a tím pádem už asi vůbec nic nenatočím. Ale do té doby, než bude další Vašík nebo další nevím co, tak se budu snažit. Jako ono se to strašně sedá a já vlastně jsem poprvý otcem, když máme Alenku, Alenka není moje, že jo, ale vlastně když jsem taky otcem samozřejmě, ale zkrátka dobře, je to úplně něco jiného a já si to prostě strašně užívám. Tak si to nějak muselo sednout a viděli jsme to i v práci, fotící zakázky, svatby, to všechno jako dáte, ale takový ty věci, nad kterýma se musí přemýšlet, jako třeba nějaký články, co píšu pro Fotoškoda, nebo prostě, no zkrátka něco takového, nebo nějaký marketingové věci, prostě něco, nad čím se víc musí přemýšlet, než jenom, že jsem na svatbě a ten den tam prostě jsem a fotím, to jako jede. To samý na zakázkách, měl jsem spoustu focení, pro Harfa Sport, dělal jsem interiéry a tak dále. Takže zaplať pámu za to, že se to tak hezky roztrkalo do celého roka a bylo fakt spousta práce a já jsem fakt strašně rád. Ale to bylo tak jediné, co jsem dál. Bohužel žádný obsah, jsem tam, jsem byl fotit, ale vlastně jsem ani z toho nic nenatáčel. Takže s Martinem Rakem samozřejmě pořád jezdíme. A snažím se občas vyrazit i na zvířata, ale přiznávám se, že a ne tak jako předtím. Ryby. Poslední zápis povolence byl 16.6. a to bylo den, kdy jsem vlastně z ryb letěl domů. Byli jsme s kamarádem Honzou, letěl jsem domů a vlastně od té doby jsem nic nezapsal. Zapsal jsem až nedávno s Elenkou, když jsme byli, a vlastně jsme byli i s Vašíkem, že po cestě jsme ho udindali, chrápal. A šli jsme s Elenkou k Berounce a tam jsme chytli štíku 60, jako pěkný, no, pustili jsme ji. Ale prostě ryby, asi, já nevím, asi si to příští rok ještě pořídím, ale fakt nevím. Je tady další věc možná zmínit, rozjetej seriál z přírodních rezervací, národních přírodních rezervací, já nevím, přírodních památek a tak dále, zkrátka z těch maloplošnějších, skutečně velmi maloplošnějších chráněných území. Budu v tom pokračovat, zase navážeme, doufám. A jo, taky těším se na to, strašně se na to těším do té přírody. Prodal jsem 500 Sigmu, našel si jeden pán a strašně se na ní vlastně jako těšil a ze zkušeností, já jsem to vlastně tak trošku jako rozmlouval, protože, a to vám tady popíšu důvod, ten objektiv je výborný, ale já jsem prostě chtěl víc něco univerzálnějšího. Není to objektiv, který bych si vzal, když jdu ráno fotit východ slunce. Teď vám napere do těch mlžek prostě takhle nad lesama a vy z toho chcete krájet nějaký výřezy. Na to je prostě ideální zoom. A pokud možno 100-400. V mojem případě je ten upgrade jasný, je to 100-500 v bajonetu RF. Slibuju si od toho trochu rychlejší ostření než u té Sigmy. Slibuju si od toho výbornou stabilizaci, už si mi vlastně jedete jenom na tu optickou. Tady vlastně kombinujete stabilizaci snímače v R6 a stabilizaci optickou v objektivu. Ve výsledku to znamená, že prostě je to velmi, velmi stabilní. A už v nějakých předchozích videích vlastně jsem vám ukazoval
Rechka Zahradního, jak zpívá, a to bylo natáčené na 500 z ruky, takže to asi jako o tom taky svědčí. To je prostě, myslím si, že jako když bych byl čistě fotograf zvířat, tak bych si tu Sigmu nechal, ale protože v mojí osobní tvorbě hraje velkou roli i fotka krajiny, právě proto jsem do toho šel. Ani nevím, jak dlouho natáčíme, 5-6 minut třeba. Takže to je taková změna trošku v tom fotografickém vybavení, jinak samozřejmě jedu pořád R6 nebo R6. Teď jsem to nějak vlastně přehodil a jedu vlastně jenom jednu R6 na svatby, minimální kit, a zvyk jsem si na 35, 85. Možná, že kdyby něco bylo v bajonetu RF trochu širšího, jako 24, 28, tak bych asi spíš s ní fotil, protože přece jenom na tu skupinovou fotku a tak, ještě sebou pořád tahám 16, 35, která EF-kovou, která je výborná na krajinu, ale na svatbu beru vlastně jenom kvůli té skupinovce, takže další objektiv v brašně. Zkrátka, hodilo by se mi fakt nějaká 28 a něco takového. Uvidíme, s čím Canon ještě přijde. Co se ještě v tomhletom roce událo, měl jsem možnost testovat RF-ku 16 a RF-ku 100-400. Teď nevím, v jaké světelnosti ta 100-400, ale je to zkrátka takový odlehčený objektiv. S tím, že ta světelnost není úplně nejlepší, ale je perfektně ostrý, jako zase třeba na to focení krajiny, jako s RPčkem, si myslím, že jako ideální věc, protože ne každý na tu RF-kovou 105-stovku jako má, takže tohle je prostě za mě ideální věc. No a ta 16, tak to je jasná věc. Ano, dá se použít na focení krajiny bez problémů, ale já si myslím, že její hlavní důvodem jejího představení je využívání na těle RP nebo R6C, protože je to malinký vlastně takový objektiv jako 50, ono to je snad dokonce stejně velký. A zkrátka, když ho na sebe namíří, tak má takový ten first person point of view prostě, a je to lehoučký, jo. Já to většinou tohleto natáčím s 16-35, takže to jsem i do té recenze napsal, mrkněte na ně, jsou na Fotoškodě, a nebo jsou vlastně u mě na webu, tam se dá jako na ně taky prokliknout k Fotoškodě. Takže to jsou jako nový objektivy, který jsem testoval s Canonem. Díky moc za tu spolupráci Canonu, jestli se na to někdo od nich kouká. A bylo to fajn to vyzkoušet prostě. A zase jako říkám, chtěl by to něco jako 24, 1,4 nebo 1,8 klidně, jo? 28, 1,8, něco takového tam. Pořád si myslím, že bych to víc využil než tu 35, která je teda výborná a vlastně ji využívám pořád. Teď na ní natáčím. Mám ji furt nasazenou. V podstatě vystřídala 50, kterou jsem vždycky využíval. Je to trochu smutný, ale člověk tak nějak mění a doufám, že to jako postupuje vejš, zkrátka mění ty svoje preference. No, co se ještě v tomhle roce událo? Samozřejmě nejhlavnější událost, jak jsem říkal, byl ten Vašík. A fotograficky asi jako povedly se nějaké věci, asi jste něco zaregistrovali. Ale nic jako super výrazného. Bylo nějaké cestování, byl jsem na Helgolandu vlastně. To bylo dobrý, na té Rojáně to bylo taky výborný. Tam to bylo teda víc jako o rodině, než samozřejmě o focení a hlavně o tom cestování s tím karavanem, o dětech, že jo, Vašík byl poprvý v moři. Ale Helgoland, tak tam jsem vyrazil s 500 pevnou a s 200. Ten kurz je vypsaný i na příští rok, kdybyste se chtěli přidat, a tím už možná rozjíždím vánoční dárky, tak je to samozřejmě s Jardou Horou, který to zaštiťuje jako cestovka a vlastně tam dodává takovou tu spolehlivost a vlastně all-in-one package. Máte ubytování, máte cestu, vlastně když nepojede Jarda, tak pojedete jedině se mnou a budeme tam 4-5 dní, tuším, že to je. Je tam krásný focení jako terejů, tak jak se jinde nedají nafotit asi, no. Nebo samozřejmě dají, ale prostě tady, když my jsme na té první takový tý mapovačce, kterou jsme tam byli, tak vlastně pořádný světlo bylo jenom jeden večer. Ale nějaký fotky z toho vyšly, něco jste už viděli, já vám tady něco hodím do prostřihu. Nejen to se tam fotí, samozřejmě, že se přijíždí na další ostrov hned vedle, Dune, asi 5 minut lodí. A tam jsou tuleni. Ale je tam taky strašně mořský ptáků, takže moje paradoxně nejoblíbenější fotky vznikly na Dune, v dešti,
A když kameňáčci pestrý sbírají z těch chaluch naplavených, tak tam sbírají malý krabíky a různý, já nevím, krevetky a garnáty a vůbec, jak se tato havěť jmenuje. Malá, takže když chytne ten moment, kdy ho fakt najde, a pak si jako třepe, aby ho zabil, nebo ho rovnou spolkne, musíte to tam fakt chytit. Tak a hlavně to ani v hledáčku moc nevidíte. On jako vy vidíte, že sbírá něco, ale je to takový mžik a hlavně ten krabík je tak malý, takže to pomalu v tom hledáčku není vidět, že ten kameňáček samozřejmě není úplně přes celý záběr. I když někdy přijdou až na takovou vzdálenost, že vlastně se mi ani nemohl tou pětistovkou zaostřit. Díky minimální zaostřitelné vzdálenosti toho objektivu. Drvolím strašně rychle. Ale bylo toho hodně a nechci vám to tady protahovat. 10 minut, tak si dáme ty dárky, ne? Dáme si vánoční dárky. Ptal jsem se v rychlosti kolegů a týmu na Fotoškoda a říkal jsem si, tohle by byl dobrý dárek pro spoustu lidí, který třeba mají rádi fotografii, mají rádi Fotoškoda. Tak tohle je prostě super. Škoda to nechytit, je i hashtag, který Fotoškoda využívá samozřejmě. A myslím si, že tohle to vlastně i navrhoval designer z UAXu, stejně jako dělal festivalový trička, tak tohle to navrhoval on a zkrátka je to na plecháčkách. Ale bohužel ty plecháčky jsou jen pro vyvolený lidi. No ale pokusíme se to změnit, ne? Samozřejmě si můžete vyrobit své plecháčky prostřednictvím Fotoškoda, ale já se to pokusím změnit, pokusím se tam nějak dohodnout, aby to zalistovali, zainzerovali. Myslím si, že je to fajn dárek za pár korun. Telefon je docela dobrý dárek, pokud někomu chcete dát. Nicméně já tady mám takovou krásnou rozcupovanou krabici. A co v ní všechno mám? Co jsem si do ní dal a nedal. Tady mám svoji takovouhle brašničku, ta se koupit sama asi nedá, ale zkrátka a dobře, co je fajn mít, je, jsou takovýhle brašničky, já jich tahám hromady a mám jich prostě doma ještě víc a zkrátka baterie, hadr, ibuprofeny, to všechno se tam vejde a je to úplně dobrá. Zkrátka dobrá věc. Kam to budem dávat? Třeba tady? Nebo je to v záběru? Bude? Nevím. Tak to dáme sem. Co tady máme? Co tady máme dál? Máme tady Peak Design. Máme tady Peak Design Slide Light. A tohle, přátelé, je moje zcela nejoblíbenější věc na Peaku. Jsou to ty kotvičky. A vlastně mám na všech objektivech, když to umožňujou, nosil jsem na tom i pětistovku. A myslím si, že ten slide není ani potřeba, že tohle je takový ideální poměr, velikost a šířka vůči tomu, co na tom nosíte. Takže já nosím tohle ten slide light. Mám dva, ten první musím reklamovat, a protože tam na tom byl nanesená jakási černá vrstva a ta se jako voloupala nebo prostě rozlepila tak jako divně a teď říkám, proč mám prostě na Gore-Texový drahý bundě nějaký asfalt na rameni, ne? A pak mi došlo, že to je tím, že zkrátka a dobře ten popruh té první generace něco, ale to už se samozřejmě nevyrábí, tady už je trošku něco jiného, a takže to vyřešili, asi jsem nebyl jediný, kdo to řešil. Samozřejmě nejunikátnější na tomhle tom celém systému jsou ty kotvičky, tohle zůstane na foťáku, přijdu, nacvaknu. Jednoduchý a úplně bombová věc. Tady mi něco upadlo ještě. A to není tak, ježiš, teď si to tady celý rozházím a nebudu to tady mít dobře zakomponovaný. Leofoto rozdvojka sáněk blesku. Levná věc, blbost, ale strašně pomáhá. Třeba na tom máte, já nevím, monitor a zároveň na tom máte mikrofon nebo něco takového. Takže, nebo já nevím, můžete tady presknout GoPro a tady zase presknete mikrofon, když chcete natáčet takový ten první pohled první osoby, jo, nebo něco takového. Takže tohle ta rozdvojka má to samozřejmě utažení do těch sáněk blesku, jednoduchá věc. A tohle foto se mi zdá docela v pohodě, takže asi bych to doporučil. Docela to využívám vlastně.
Věc, kterou ale teďko ještě víc využívám a kterou vy nemůžete vidět, protože je na foťáku, na který natáčím, a je to L-plate od SmallRigu pro foťáky R5 a R6. Konečně L-plate, který nahradil L-plate od, co jsem to tam měl, Free-Legged Thing LE, myslím, že. A nebylo to úplně ono, protože zkrátka a dobře vyklopení LCDčka a zároveň připojení příslušenství. Takže od SmallRigu levná záležitost, klidně mi napište, vám to doporučím. Mrkněte na to, tady vám to ještě ukážu na obrazovce, ale fakt jako levná záležitost a funguje to perfektně. Neměl jsem, někdo reportoval nějaký problémy s tím ukotvením, že spoda, že tam vlastně máte jeden adaptační šroub, na kterém je zároveň vedle je takový šroubováček na magnetech, takže vy vlastně nikdy nebudete muset hledat drobný, abyste povolili ze spoda ten šroub. Máte to tam k dispozici a tam jsou ještě v té základně prostě toho spodku jsou takový dva piny, který jako se zastrčí do foťáku a vlastně zamezej tomu, že by se mohl protáčet jenom na jednom šroubku. Někdo reportoval, že nějaký dřívější prostě model měl s tím problémy. Já jsem s tím žádný problémy neměl. Ty piny jsou kraťounký a prostě zajedou do těch dírek na foťáku ze spoda. Mrkněte na to, kdo máte R5, R6, tak víte o čem mluvím, jsou tam takový dírky prostě ze spoda. A samozřejmě L-plate, o čem je, tak na boku je vlastně další arka s uchycení, abyste vlastně mohli jenom přehodit foťák, zejména krajináři, z horizontální do vertikální polohy bez nutnosti hejbání hlavou a tak dále. A ta boční tak má dostatečné vykrojení pro to, abyste všechno připojili, takže teď mám připojený jak sluchátka, tak mikrofon a ještě mám vyklopený displej na sebe. Za mě úplně super věc. Co je taky dobrý, že vlastně, a to trošku teďko vyřadilo z používání tady tu věc, že nahoru na ten L-plate z boku se dá ještě přidat další cold shoe, takže mám vlastně sáňky blesku a vedle sáňek blesku mám další cold shoe a vlastně SmallRig je celý o různý customizaci a nastavení prostě a dalších dírách, kam všechno přišroubujete. Takže je tam hromada děr na další příslušenství, které k tomu lze přikoupit, jako jsou, já nevím, madla a tak dále. Takže určitě na to mrkněte, SmallRig. Na co tady nahrávám, to bych taky doporučil, protože měl jsem Rode mikrofony, měl jsem předtím nějaký levnější Saramonic, teďko mám tady trochu dražší Saramonic, je to U2TVC M9, tuším. Zase to můžete asi vidět na obrazovce. A o čem to je celý, zdá se mi, že ten zvuk je z toho prostě trochu kvalitnější, pokud nejsem někde v terénu a nepoužívám jenom takový ten jeden mikrofon s tou mrtvou kočkou, tak tady to využívá ne ve stavěné baterie, ale nabíjecí baterie. A zkrátka a dobře, nechal jsem to třeba někde, teď vlastně bylo dvě noci v autě v mraze a ty nabíjecí baterie se ani nehnou. Doporučuji článek od Petra Bambuska, který už je to asi pár let, mluvil o tom a vlastně i čet spoustu recenzí, že ikeácký nabíjecí baterie. Mám je v tom, jak ve vysílači, tak v přijímači, fungují bravurně, perfektně. Jo. Zase doporučil bych je a hlavně prostě nabijete, je to takový, zdá se mi, že to líp jako drží nabitý, je to prostě asi lepší než ty vystavené baterie, si myslím. Takže tak, co dál jsem tady dostal, nebo co jsem si koupil, dostal, přišlo mi adaptér. Ne vždycky musíte mít filtry na všechny objektivy, takže tenhle ten adaptér přenáší 2,50 na 77, jinými slovy, by to mělo být tak, že já to našroubuju do 2,50 objektivu, respektive do objektivu, který má závit na filtry 52 mm a dám tam filtr, který má 77 mm. Jednoduchá věc, je to takový ozubený, to prostě zkrátka a dobře redukční nějaký kroužek vodní syny. Takže za mě je dobrá věc, vevnitř je matnej,
takže žádný nechtěný odlesky a tak dále. Kdyby tam byl vlastně tady ten broušený, to je nějaká mosas nebo hliník, tak by to mohlo udělat nějakou reflexi, proto tady je takováhle matná jakoby samolepka, on to ani ne nástřik, je to nějaká prostě nanesená, taková semišová vrstva, trošku mi to připomíná, a když máte L-kový skla, starší EF-kový, tak tam prostě taky vevnitř na těch clonách bylo takovýhle materiál. Takže tohle je první step, jak se tomu říká, step-up ring vlastně, že jo? Tady píšou adapter ring made from titanium alloy, takže jak to mám rozumět, slitin asi hliníku a titanu? Dejme tomu. Anti-reflective inner surface, to je to, o čem jsem mluvil. Takže to je jedna věc. A co tady máme dál? 1,5 až 5 stop Enhance ND Vario Pro Nano Nissina. Dobrá věc, 77. Proč jsem si tohleto pořídil? Je to úplně jasný, pro video. Už jsem to někde říkal, že radši přicloním, než abych se tam motal s NDčkem, ale na druhou stranu prostě, když chcete fakt jako plně otevřenou clonu nebo něco takového a chcete to přes den ve sluníčku, tak to zkrátka bez NDčka nedáte. Kamery ho mají vestavený, tuším, a některý, ale zase takhle prostě jednoduše zredukujete ten přísun toho světla a nemusíte ho redukovat tím, že zvýšíte clon. Jo, tak. Zase tohle je vlastně další věc nová. Vždycky jsem si přál nějaký kapesní nůž a k narozeninám jsem v létě dostal od ledničky tady to ANVčko. Není to úplně fotografická věc, je to ANVZ100. Není to placená reklama, je to zkrátka super nůž a já jsem si tam měl nějaký vybraný, již brzo budu muset jet. Měl jsem nějaký vybraný, lednička mi koupila jiný. Už ví, že mám rád zelenou, takže zelený a ta Z-stovka je výborná. Není to nůž, který má za úkol být krásný, ale má fungovat, takže je opravdu tvrdý. Odvírám s ním vlastně celý, já nevím, 4 měsíce s ním odvírám lahváče na zahrádce a ten vrch se nepoškrábal. Taky dobrý vědět. Ostrý drží pěkně, dobře se brousí a má jednoduchý takovýhle fliplock, nebo jak se tomu říká, kdo děláte do nožů a máte je rádi, tak budete přesně vědět, jak se tomuhle říká. Pro mě je důležitý, že vlastně ho takhle prstem otevřu a vyhodím ho jakoby ven. Není to tak, že by tam byla nějaká pružina, že by vylítával sám. Jo. Takže opravdu dobrá věc a nosím ho takhle na džínách, tady na té sponce. Takže ANV Z-stovka doporučuju. Takže NDčko zase na video, super věc a uvidíme, jak moc ho uplatním v praxi. Říkám, doufám, že zase trošku naskočíme nějak víc do toho YouTube a budeme tyhle ty věci využívat. Co tady máme dál? A máme tady dál super ponožky, které myslím, že se asi taky neprodávají, nebo nevím, nejsem si tím úplně jistý. A nezeptal jsem se na to, ale jsou VR Ferdinand SRO. Tuším, že se to nějak jmenovalo Franz Ferdinand, ta značka. Složení 80% bavlna, 15% polyamid a 5% elastan, čili bavlna a trochu to pruží. Takže super. Langhans, krásný, škodí. Je, ale tady je hashtag. Krásný škodí ponožky. Budu se vyzindat ještě jedny. Mě to prostě baví, tady ty maličkosti, je to prostě pěkný. Tohle je jako takový ten touch, který prostě u jiných firem prostě není. No. Tohle je prostě paráda. Foto škodí ponožky a jakou s tou má člověk radost. Takže to je takový další tip na dárek. Mrkněte na to. Tuším nějaký vlastně v oblečení jakoby na e-shopu je. A myslím si, že tam budou taky. Co tady máme dál? Máme tady Valeret, a jak se tam jmenuje, Photography Gloves, to vím taky, ale je to takový ten model. Tak se ukáže, je to Urban nějaký Urbex. Valeret Urbex, za mě výborný, teď jsem viděl. A vlastně aktuálně pořád běží soutěž na Fotoškoda profilu o model novější. A jmenuje se Hatchet a je to taková ta nádherná
taková ta písková, prostě žlutá barva. Oni trošku povolej, navíc se mi zdá, že to jakoby tady ta jedna byla volnější a tady ta jako trochu méně volná. Nevím, čím to je, ale... Může mě jednu ruku oteklejší než druhou, nevím. To je vlastně i tím, že vlastně jakou píšete. To znamená, že máte prej, teďko jsem to někde řešil, máte tlustší prsty, nebo říká kde, máte tlustší prsty na ruce, kterou píšete. A je to asi logický, no. No, takže Valeret Urbex za mě super, krásný, parádní, do města, ideální. No, a mám tam ještě něco v té krabici? Mám tam, jo, jasně, hodil jsem si tam malou připomínku toho, že je vždycky super mít náhradní baterie. Přátelé, to je věc, která vlastně dneska zrovna jsem celý víkend měl ve foťáku, v té kose tam na zahrádce, tak jsem měl baterku a už tam byl vlastně teďko poslední dílek náhradní baterie, je toto LPE6NH, tuším, ano, vysokokapacitní nový baterky, ale samozřejmě ta R6 funguje zpětně i na ty úplně starý, takže to mám ještě v baterku z 6Dčka. To je rok 2015, asi tak? Takže 6 let stará baterka a pořád jako jede v pohodě. Možná, že se trošinku rychleji vybije, ale není to tak, jako, že máte 2 roky starý telefon a ta baterka vůbec nic nevydrží. Tak to, tady ty baterky jsou výborné. Tady to s tím nožem dělám furt. Bo jako ho vyhazuju furt. Ten je fakt dobrý, no. No a jo, ještě tam máme něco. Co tam ještě máme? Adaptér ring 49x77, jasně, adaptér ringů není asi nikdy dost, takže to všechno naházím sem a budu do toho adaptovat jak to NDčko, tak polarizák. No, všechno to naházíme tady do té krásné krabice, abych vás tady s tím neotravoval. A jsou takový malý fotografický předčasný Vánoce pro mě. Chtěl jsem vám doporučit zkrátka věci, které jsem letos hodně využíval a ještě jsem vlastně o nich nikdy nemluvil, samozřejmě pořád využívám Manfrotto Be Free GTX Pro stativ karbonovej, který vlastně má ten X Pro systém, kdy vlastně vy se dostanete nad stůl. Zároveň tady vedle mě stojí Manfrotto 055 X Pro, což je hliníkový, těžší, velký, takový robustní stativ a na něm mám ještě takovou tyč, vlastně horizontální, která je taky od Manfrotta a po krajích té tyče se dají dát zase stativový hlavy, takže vlastně třeba, když chcete i z Manfrotto super klempem, nebo tím klema se to jmenuje na e-shopu Fotoškoda, tak když chcete třeba mít notebook a foťák na jednom stativu, jedete tedret, fotíte nebo něco takového, tak to je určitě docela dobrá věc. Když tak napište do komentářů a já vám na to hodím link. Takže mám ty stativy oba a jako každý má svoje využití. Jo? Tadle tu velkou 055 hliníkovou tady máme s Honzou ve studiu a ne nadarmo, protože prostě tady jako chcete, když se tady Honza letos měl vlastně velký zakázky pro dělat tady nějaký chytrý hodinky a tak dále a využíval to vlastně dost často menší produkt, dělal nějaký makrozáběry stovkou makrem a fakt to jako využívali hodně. Tamhle vlastně na to makro koukám. Jestli na tohle video kouká Martin Rak, to je stovka makro Martina Raka. Víte, jak se fotografové a tvůrci pomáhají? Martin ji teďko nevyužíval, takže ji klukům půjčil. No, rozpustňák. Nebyl čas ptát se, kdo je kdo a mlejit kafe. Ježíš, to je hodin. Já musím jet, protože musím jet pro Elenku. A doufám, že jste si z tohohle videa něco odnesli. Jsem strašně rád, že jsem zpátky, ani nevíte jak. A budu se snažit ještě bejt víc. A já vím, že to bylo strašně dlouhý tohle video, ale jak říkám, dlouho jsme se neviděli. Díky moc za sledování a brzy se budu těšit, doufám, z terénu. Ještě tu 105-stovku pořád nemám, prostě nic není. A nevím, kdy přijde, já to ani nevím. Takže teď nemám už žádný teleobjektiv, kromě 200-stovky s telekonvertorem. Což je výborná sestava, ale je to zkrátka krátký. Hezký večer, ráno, zkrátka den, čas, kdy na to koukáte a
Brzy na viděnou. Ahoj, čau. Tak. Thank you.